Tak ahoj, ahoj, tady Honza a vítám všechny u 5. dílu. Tentokrát se budeme věnovat druhé části těch potřebných věcí, co lidi všichni potřebují. Minule jsme se bavili hlavně o službách, to znamená nějaká elektřina, voda, kanalizace nebo teda sítě, by se dalo říct. No a tady oni to jezdí vesele stavět, jak vidíte, budou zakládat a podobné záležitosti. Máme to všechno přirazené, protože to stejně budeme potřebovat. Já jsem tady akorát mezičase pospojoval nějaký chodníky a podobně. Nastavil jsem priority, aby dovozili nejdřív ty věci, které dovozit mají, protože je to jednodušší potom. Tady asi nevím, jestli potřebuji teďka dokončovat supermarket. Možná ne, možná ty lidi z hranic odsud vysypem. Necháme ty lidi dovážet zatím něco jiného. Tady třeba budou potom potřeba na tohle to taky. Uvidíme, jo, teďka ty lidi necháme chvilku odpočívat, ono to vůbec nebude od věci. To, co potřebujeme, dneska bude odpad a kuřeně, neboli topení, začneme tím. Co se týká tepláren, ve hře jsou dvě, víceméně ve vanila, jedna je malá. Jedna je velká. Jaký je mezi nimi rozdíl? Ta nejdůležitější, co je a co vlastně se týká celého topení, nenechte se zmát nějakýma džoulama a výhřevností a podobný. Nejdůležitější je to zhruba uprostřed toho červeného textu, je nádrž na teplou vodu. To jsou nějaký metry krychlový. Je to v podstatě, kolik ta teplárna dokáže jako spolehlivě vytopit. Jo, víceméně každá budova ve hře vytápí se skrz tyhle ty výměníky tepla, který ta teplárna zahřívá na dálku pomocí jeho výhřevního potrubí. No to prostě vytápícího potrubí teplovodu, se tomu správně jmenuje. Vy když máte jakoukoliv budovu ve hře, tak ona má v sobě jeho nádrž na teplou vodu, takže třeba jeden tenhle ten cihlový barák má 10 metrů krychlových. Takže abyste vytopili tenhle ten barák, tak vlastně potřebujete mít těch 10 metrů krychlových pokrytých, takže zjednodušeně řečeno 30 těch cihlových baráků odpovídá kapacitě jednoho tohodle výměníku tepla. Samozřejmě, že jo, pak jsou taky věci jako obchody a tak dále, ono zase to nemá neomezený dosah. Byť tyhle výměníky mají dosah, já nevím, ten čtverec má asi 380 metrů nebo kolik. Jo, zase je to stejný. Ta voda, elektřina a kanalizace, tak všechny tyhle ty tak mají dosah, jo, ten čtverec 250 hrana, to znamená, samozřejmě na uhlokříčku je to nějakých skoro 350, ale na to se nehraje, důležitý jsou ty čtverce. To teplo má větší, takže tam to není taková paralela, že prostě to budete skládat vedle sebe, nebudete. Já v tom případě postavím určitě velký výměník tepla, chci ho postavit tady za hospodu, aby mi teda pokryl celé to město, protože ze začátku to rozhodně bude stačit. Až bude potřeba další, tak ho potom můžeme někam plácnout, ale v ten moment díky tomu, že on dosáhne daleko a že taky jediný, co je potřeba vytápět, jsou pracoviště. Teda obytné budovy a servis pro zaměstnance, pracoviště to nepotřebujou, továrny to taky nepotřebujou a nepotřebuje to, a to je důležitá informace bokem, nepotřebuje to ani malá hasičárna, protože na rozdíl od této střední a velký, který mají taky položku nádrž na teplou vodu, byť to jsou nějaký 2,80 m a 3 m krychlový, tak ta malá to nemá, takže ta malá topení nepotřebuje, což se hodí. Jo, a tady začíná pršet, mě je to v tenhle moment celkem jedno, já si prostě tady otočím do města, pláknu sem tenhle ten tepelný výměník a výměník byl fláknut a je to tady. Zas teda nepůjde koukám postavit pomocí toho, zas nepůjde postavit pomocí stavební kanceláří, což je takový nepříjemný, ale budiš. Poměrně důležitý bude to, že já potřebuju někam postavit... Ideálně ne do chýmího okolí města, protože ono to dělá, když se podíváte, tak 28, 26 tun za rok znečištění ta velká teplárna, pak tady jsou ještě samozřejmě větší, která dělá o to víc, to je ta od Robse, ta má dvojnásobný výkon. Taky vidíte, že má 210 metrů krychlových, tak tady by zvládla 7 velkých výměníků, tady standardní, co je ve hře, tak zvládne, dejme tomu 3,5. Jo, ale já ji někam potřebuju umístit a potřebuji umístit daleko, no a jakož tady sem bude jezdit víc lidí, a nechci to taky stavět zamrzlé vedle té vody, protože jako znečištění jako fakt nepotřebuji u zdroje vody, tak já to takhle umístím klidně k tomu, rovnou k tomuhle. To tady není nic proti ničemu. Rovnou sem dodáme zastávku číslo 2. Oni by samozřejmě došli i z této, to je určitě jako
blízko, no ale zastávku navíc se určitě hodí. Takže zastávku tady máme. A co budeme potřebovat? Jo, napojení na cestu to je, to na co to napojení není, nebo co k tomu určitě chce přidat, tak je nějaký sklad na uhlí. Protože tohle to má 80 tun uhlí, což je ani na 10 dnů. A fakt to nechcete v zimě navážet tady nějakou linkou, aby to takzvaně stíhala uhonit. Ne. Takže určitě nějaký sklad sypkých materiálů, nějaký skladiště. V reálu říkám, spotřebuje to 8,4 tuny denně, tohle to je na 100 dnů, což ta zima jako bohatě stačí, to malý skladiště. To velký taky není špatný. To malý je takový, že je to takhle v otovkách blbě za roh. Nicméně, když si tam necháte nějakou takovouhle rezervu, tak by teoreticky šlo udělat to, že by pod tím mohla projít cesta, taky že projde. Takže to uděláme tímhle způsobem. Takhle to spojíme a můžeme to zásobovat rovnou, že jo, tady si to pomenujeme, že jo. Stačí malý teplárna, sklad, umím psát, ale umím psát s chybama, teplárna, sklad, uhlí a ten moment je to vyřešený, když budem chtít tady, že budou nějaký koleje, když časem budem chtít to se mi vozit vykládat vlakem, asi to nikomu z nás vadit nebude. Stavět jí nebudu v ten moment, potřebuji, aby to město fungovalo, já zapnu klidně dvojnásobnou rychlost, i když no, to je blbej nápad. Já to chci ukázat, tak ať nám nepřijde zima, ta přijde v prostřed listopadu, tak ať stihneme potom ten odpad dodělat. Teďka, co se týká potrubí, průtok má obojí stejný, to malý je jenom na ty malý, na to kašlete, to nic tady nebudeme stavět nikdy. Tak, určitě podzemní, protože podzemní ztrácí daleko méně tepla, zkusím nezapomenout dát pro vás angličtináře ukázku, kde býval, že dělal dlouhý test na tuhle věc, takže určitě se můžete podívat. Teď se jenom kouknu ještě na jednu, tady je ten výměník tepla, tady je teplárna. Je to přes kilometr, to znamená, potřebujeme jednu čerpací stanici, maximální dílka toho potrubí je 1 kilometr. Takže nějakou velkou čerpačku. Jo, tady jsme měli, já se jenom kouknu, jestli vlastně ta věc má jako napojení na elektřinu, samozřejmě, že nemá, to by bylo moc jednoduchý. Takže tady rovnou ještě někde vedle. A já tady můžu klidně postavit tu s tím chodníkem, že to pak napojíme na cestu od té zastávky. A jak pak to vypadá tady s povrchovýma připojeníma? Vypadá to dobře. To znamená, já tady klidně můžu udělat tohleto, protože to ničemu a nikomu překážet nebude. Tak. Akorát by bylo fajn, aby se vedle toho ten chodník vešel, takže nějak jako trošinku skromněji, že bychom s tím prostorem nakládat mohli. Já to asi udělám tím způsobem, že to narvu co nejblíž té silnici a pak ten chodník si budu cpát co nejdál od té silnice. Tak, tady by tím pádem, když udělám tuhle ne, právě to se je přesně to, co jsem nechtěl. Jsem to chtěl malinko natáhnout ty mezery, tak se podívám, jestli se nám podaří ty mezery malinko natáhnout. Jedna, druhá a tady bych dosáhnul tím pádem úplně v pohodě měla. Skvělý. Tak jenom kontrola, ano, vytáhnout ten chodníček, kde, což je samozřejmě skvělé. Tak nějak jsem si to představoval. A tohle kašlu to zatím teďka stavět nebudu. Tohle je nějaká hudba budoucnosti. Pokud něco budeme stavět, tak je to... By to bylo tady EZD. Který by si pak mohl začít obhospodávat ty políčka a na to je čas. Já myslím, že ani na ten příští rok to nebudeme potřebovat, protože to silo budeme stavět. Ono, tohle to veliký silo sežere strašně moc betonu. Ono teda i sežere hodně oceli, ale sežere to i hodně betonu, štěrku, asfaltu. Já to teďka nechci vozit z hranic na úkor toho města. Fakt to není účel. Účel si takhle zazdít nějaký stavby, takže zpátky do práce. Potřebujeme čerpací stanici, aby nám to čerpalo to potrubí, ono se pak dají dotáhnout dvě trubky dovnitř, dvě trubky ven. To znamená, že když už tady máme tu silnici, tak já to klidně takhle připojím k tomu.
Budeme to udělat takhle. Venkem a jednu dotáhneme tady. Asi zase, opět klasika, pěkně pod. Jo, budova v cestě nevadí, ale je fajn to mít jako natažený pod silnicema, aby do budoucna, až budeme řešit, že potřebujeme něco stavět, tak aby nám to ta hra dovolila, to znamená, můžeme to asi dotáhnout, no takhle jsem si to úplně nepředstavoval, tohle by možná bylo lepší. Tady to je potom příprava na druhý výměník někam do této oblasti. No a jelikož nevím, který budu potřebovat, tak... A teď by mě jako zajímalo, proč tohle to nejde. Proč tyhle ty nejdou napojit momentálně vůbec těma rourama. Ať už je to... Malý by šli. Velký by šli venkovní. Proč nejde podzemní? OK, tak já prostě udělám tady malý kousek venkovního. No já to asi tím, že... A jako není na kopci, nevím. V případě tenhle ten úsek já stáhnu takhle dolů na zem, to samý udělám tady. A to pak můžeme dělat časem s tím druhým, to je v pohodě. Takže takhle stáhneme to a jdeme pod zem, aby to bylo co. To nejjednodušší. Tady v téhle oblasti zase nemám momentálně úplně představu, co tam chci případně postavit, takže decentně podzemí a hlavně podél silnice. To tady takhle dotáhneme, napojíme. A jsme vypraveni. Samozřejmě ta čerpací stanice momentálně není napojená na elektřinu, takže na tyhle věci se vyplatí nezapomínat. Takže se jenom podíváme, jak je tady pokryto odsuť. Odsud je pokryto sem a je to nějakých jako 100 metrů, to znamená ještě... Jo, takže někam sem je pokryto, to znamená já můžu tu rozvodnu nějakou udělat. Udělat tady a nemělo by to vůbec ničemu vadit. Případně ji klidně posunout někam kus dál, takzvaně dovnitro bloku. A do budoucna se nám to může vyplatit. To znamená, když už ji tady máme, tak já k ní tady rovnou takhle dotáhnu nějakou podélní, takhle dotáhnu nějakou vnitřní silničku. Uvidíme, jak budeme chtít, aby byla velká, co se tam vole do toho bude dít, nebude dít, jak budou tady velký baráky, co tady kde bude stát. Někde by mohla pak stát technická univerzita samozřejmě. Jo, ale já potřebuju, aby tohle to bylo postavitelné, takže to uděláme tímhle způsobem. Jo, v podstatě, že jo, my tady můžeme mít těch ulic klidně víc, tady pak může být další. Můžeme to klidně spojit nějak do účka. To je na architektonickém cítění každýho z vás. To je na tomto hezký, že v té hře si to opravdu můžete udělat přesně tak, jak si vysníte a jak chcete. V zásadě akorát já tam potřebuji dotáhnout elektřinu z jedné nebo z druhé strany. Tady nevím, jestli... Asi, to možná bude vhodnější táhnout tu elektřinu klidně od zhora, zvlášť když tady bude mít ty potrubí. Takže zase 3 metry do hloubky, tady projdeme na druhou stranu. Tady nad tím stejně v těch místech budou jenom chodníky, takže to ničemu nevadí. Jiná infrastruktura v cestě, tomu rozumím. Tak to natáhneme takhle vedle těch trubek, respektive přes ty trubky. Tady to dotáhneme do 6, tady takhle do 3. Do 3 metrů to dotáhneme takhle na druhou stranu, ať zase jdeme po té opačné straně. A tadyhle to. Tady to takhle poskládáme. No, tím je vyřešený teplo. A my jsme tady v podstatě připravení. Tady máme dostavený ten transformátor, takže já tam 4-2 můžu klidně poslat lidi, aby ho dodělali a budeme doufat, že to neschoří. Tady nám furt chybí nějaký cihly, byť tam mají vysokou prioritu, z nějakého důvodu se jim na tom nechce dělat. Tady se to zakládá, tady se taky zakládá, tady to čeká, tady to taky čeká. Jo, ty elektrické vedení, zvlášť ty podzemní, trvají dlouho, takže
není vůbec důvod se s tím nějak moc stresovat. Jo, tohle to oni nemají přidělený, koukám. A ani tam nemají omezený počet lidí. Jo, je dobrý, když prostě vy si tak něco navrhujete extra, tak se občas podívat. Jakože... Jak to vypadá v tom městě, jestli jako náhodou nepotřebuje někdo něco zadat. Jo, ono není kam spěchat samozřejmě v tenhle moment. Ale hodí se, že ty věci případně budou hotový. Jo, tady nakladení ocele samozřejmě taky, já můžu 4-2 ty lidi sem klidně poslat, oni to dostavit. Je to přesně o tom, že snad to neskoří za tu dobu. Tady se vykládají cihly, to znamená, že za chvilku bude tohle připravené na postavení, ale to už si potom postaví lidi, až tady v tom městě se nastěhujou. Je to tam záměrně jenom navozený, aby to nějakým způsobem začalo fungovat. Kouknu se jenom, kde tady co je, ale ono... Že jo, tady se zakládají. No, spousta bagrů, který nemají co dělat, tak tady provádí takovýhle blbiny. Tady nám chybí, že jo, 26 lidí na to nedokončený potrubí, který úplně řečeno není jako nejvyšší priorita, ale když už jako je připravený, tak já tam zadám a můžu tam takhle naposílat lidi. To samý, ten sud k asfaltovně zase taky nebude úplně potřeba ho řešit nějak extra rychle, ale do budoucna se taky hodit bude. Tohle to máme napojený velkou trubkou, což je fajn. Výhoda je, že třeba tady ta voda doplněk k předchozímu dílu, tady odsud oni můžou všichni nabírat z těch technických služeb rovnou a rozvážet to. No a přes technické služby konec konců tak se dostaneme k tomu, že bychom si nějaký mohli postavit, což je tady v údržbě. Technické služby v základu mají 8 vozidel. O co všechno se technické služby starají, je zásobování vodou, vyvážení žump, což my vlastně ještě do teďka nevíme, kam to jako budeme vyvážet, takže by to taky chtělo něco do budoucna založit. A zároveň vyvážejí popelnice a ještě k tomu pluhujou, což je relativně náročný. Zvlášť když tady bude, v této oblasti bude vznikat relativně dost nějakého odpadu a tak dál. Zkusíme postavit ty vanila, jestli budou stačit nebo nebudou, to já nevím. Tady se nám vlastně akorát přesně vedle té úpravny vody vejdou a myslím, že ty trubky z toho vytáhnout budou do budoucna. Napojený na elektriku to je, s vodou si to vadit nebude. Určitě tomu postavíme rovnou štěrkovou cestu, ono to překážet ničemu nebude, tady koukám konečně. Oni dovážejí ty zbytky, že jo, který se nikam nevešli na nikoho. No, prostě nevadí, oni to postupně dostaví. Času dost. Jo, ale že jo, tady budou a budou vlastně svážet ten bordel. Teoreticky jediný, co potřebujete na začátku na likvidaci odpadu, jsou tyhle ty free skládky. Tam prostě oni můžou vozit úplně cokoliv. V zásadě tomu ničemu nevadí. Případně se to dá hnát tadyhle přes spalovnu, kde prostě ona zpracuje. Tady máte ty efektivity zpracování, kolik toho ona dokáže spálit a kolik z toho tím pádem zbyde popela. To, co spalovna spálit nedokáže, tak jsou tím pádem kovový odpad, stavební odpad a hliníkový. Na to jsou vlastně tady ty recyklační závody. Zvlášť ten na ocel a na to a na stavební odpad máme tenhle ten. To je potřeba potom nějak třídit, kdybyste to tam vozili, protože ten odpad ze začátku do těch popelnic ve městě přibývá jako smíchaný a postupem času je potřeba ho nějakým způsobem vyvážet. Dejme tomu, že tyhle ty služby budou víc pro tu průmyslovou část a pro velký kontejnery, protože tady třeba začneme rovnou kontejnerama od nemocnice. Jenom faktická tohle, co jsou překladiště. Transfer for big containers, to jsou prostě překladiště na kontejnery. Který já si je tady asi někam umístím, protože mně se hodí, že ty technické služby to pak někde jako skladujou a překládají, když to takhle řeknu. Ale a jo, můžem si je sem jako rovnou dát. Já si je akorát umístím takhle na kolmo, aby tam byl nějaký větší prostor. Takhle si udělám jedny, takhle si udělám druhý a plácnu tady k tomu
rovnou silnici. Udělám jí takhle. Mašikmo. Mašikmo a takhle nahoru, protože ještě nevím, co všechno tady budu potřebovat s tím dělat. A na druhou stranu já si potom můžu tady plát, jednak tady pak můžu dodělat další, a na druhou stranu já pak můžu udělat třeba distribučku, která to odsud bude rozvážet, další technické služby, které budou naopak sloužit víc pro město a tak dál. A budou to tady třídit a přesto se to bude dál rozvážet. Uvidíme, ten další, co můžu hodit do popisku, tak je právě tutoriál na odpady, který jsem dělal a celkem se mi líbí a x lidí podle toho jelo a funguje jim to. V každém případě tohle to jsou překladiště, kam může distribučka a nemůžou tam technické služby. Tady ty jsou pro technické služby, zase tak obráceně nemůže do toho distribučka. Jsou tady velikánský, ty 6,5 tunový kontejnery, anebo tyhle ty malinký, který poznáme všichni od paneláků. A co se nemocnice týká, tak je fajn, aby jako měla relativně nějaký svoje funkční stání, což by mohlo být jako takhle. Asi, že tam asi můžeme v klidu postavit tenhle ten. Tohle to by měli dostavit. Postavit takhle. Nemocnice jako jedna z mála budov ve hře a vlastně jediná z města produkuje i nebezpečný odpad. Což je na ní i vidět, když si vlastně na ní kliknete a máte tady ta infrastruktura, tak vlastně ona má kontejnery, no nemá to tam napsaný svině. Jo, továrny to napsaný mají, v nemocnice to napsaný nemá, ale nemocnice opravdu potřebuje nebo produkuje nebezpečný odpad. Všechny budovy ve městě jinak produkují smíšený, v případě obchodu třeba, tak produkují nějaký maximálně nějaký ten, jak se mu nadává biologický odpad, který teda my třídit budeme taky. Já tady u krčmy a u obchodu tím pádem určitě udělám skladiště na velký kontejnery, oni tam takhle dojdou, takže se toho nemusíme bát, že by to nějak jako nejelo. Myslím si, že tam zároveň dojdou i lidi z toho baráku, až to jakože postavím. No tak dobře, když se tam nevejdou, tak to můžu klidně udělat jako kratší, že jo. Noha byla, aby to tak jako nebylo. No ale on zatím pak se bude dát líp protáhnout chodník, takže takhle tady bude nějakých 13 pracovních dnů, tak jich tam těch 13 dáme a bude od toho pokoj. Tak to jsou velké popelnice. Velké popelnice mají smysl právě jenom jako u nějakých velkých budov. Ani u toho kina to v podstatě nedává moc jako smysl to někam rvát. U té univerzity a tak dál. V klidu můžou být potom všude ty menší, ono to vypadá i líp v tom městě, že tam nejsou žádný jako extra. No a pokud extra jako budovy navíc, tak teďka se a samozřejmě o tom, že musí být pokrytý úplně všechny budovy, které obsahují lidi. To znamená, že tadyhle, tohle je u kina a lidi tam určitě dojdou. Dosah teda po chodnicích není zas tak velký, je to nějaké, i když se podíváte, tak je to asi 130 metrů. Jo, já když bych tady udělal, ono to není naštěstí závislý na typu chodníku, a když se na to podíváte, tak ten dosah je nějaký, že jo, 125 metrů, jo, tady to vidíte na tom baráku, takže je potřeba tohle to brát v potaz, není to jako docházková vzdálenost a nezvětšuje se to s typem povrchu, no nicméně. Samozřejmě tady se bude chodit přes náměstí, nebudou chodit po silnici, takže já jim určitě umístím popelnice ještě jedny tady. Když už jsme u toho, tak vlastně tady to bude podobný případ. Doufám, že se sem ty velký vejdou, jestli nebudu pěkně nakrknutý. Ale tady si myslím, že se zrovna nevlezou, takže bude muset vymyslet nějakou separátní možnost. Já myslím, že tady na týhle. Tady, aby se na to dostali, oni tím pádem teda, že jo, sem dojde i ta škola, jo, ono za těch 130 metrů není zase tak málo. Takže já, když udělám druhý tady někde pro ten barák na opačné straně, v podstatě asi takhle, oni tu silnici pak můžou překonávat někde tady, jo, tudy nebo tudy. Takhle ho uděláme, takhle otočíme sem.
Jo, tak oni se k tomu baráku budou výborně hodit, tady tady to pak propojíme a jsme v pohodě a tady ta část je hotová. To samý tady druhá strana, že já jsem říkal, že škola jako může mít svoje vlastní. Tady samozřejmě se hodí, že by mohl být chodník okolo té hlavní silnice, ale on zase jako s těma popelnicema to není tak jednoduchý. Tady ho neproklikám, neprocpu. Samozřejmě tady ten, tady můžou být ještě jedny, který se sem i vysloveně hoděj. Kvůli té škole, takže vlastně uděláme popelnice tady pro školu. Jakoby pro školu. Na tohle přesně už se hodí postavený ty dlouhý chodníky, protože jinak si je tímhle tím rozkrájíte na malinký kousíčky a je to pěkně k ničemu. Tady, když rezignujeme na to, že by tady nemusel být teda ten chodník okolo, že by mohli taky chodit tím vnitroblokem. Což jim tady můžeme klidně vysvětlit, že jako by mohl být dobrý nápad. Dobře, nejdřív doděláme popelnice, pak se budeme bavit o tom, kudy budou chodit. Jinak tady jsou samozřejmě i menší stání a připojení na silnici nebo na chodník. Já jednak je připoju rád na chodník, protože se to líp napojuje. A ty velký jsou kvůli tomu, že se v nich dá třídit, těch malých se třídit nedá, v modovaných malých se třídit dá, ale oni stejně nemají moc velkou kapacitu, tak bych do toho jako nerad jako rejpal. Trošku mi dělá teďka v odzvukách starosti ta školka, jestli jako... No nicméně ona jako taky dojde poměrně daleko, já i kdybych ty kontejnery dal sem a nadspal to tady k tomu baráku, tak to v podstatě dopadne přesně tak, jak potřebujem. Já bych teda tady radši ještě chtěl udělat ten chodník. To znamená, že já tady udělám mezi těma barákama, tak nebude spojka, ale udělám tady vlastně asi dvojitý stání, to by nemuselo vadit vůbec ničemu. Pokud se mi podaří tady spojit ty chodníky, tak budu happy a budu šťastný. Tyhle pak budou propojit, jeden určitě, druhý taky výborně. Jo, takže já je nechám udělat tohleto a tady to pak pospojujem. A výhoda bude, že to bude vlastně napojení i na tu školku, tady ji můžeme takhle rovnou propojit. A tím pádem tady na tu ulici uděláme určitě někam přechod, protože popelářský auta najíždějí vždycky na ten nejbližší chodník a jezdí tam tudy, tak ať to nemusí brát někudy jako úplně šíleně. Tím pádem máme hotovo v podstatě všechno až na hasičskou zbrojnici a tak konec konců tam tady se nabízí tak tenhle ten čtverec úplně královský, takže tady budou hasiči. Jinak jste si mohli všimnout, že ty popelnice, jak je máme rozmístěný, tak oni si dost jako překrývají navzájem, což se hodí. A je to určitý záměr v tom z mý strany. Protože oni potom se můžou začít jako přehlcovat. A jak říkám, není to úplně jako levná sranda zvát další a další lidi do toho města, aby vám obsadili místa po těch, kteří se vám odstěhovali kvůli nebo vám umřeli na znečištění. Takže tohle je relativně takový jako, oni nejdřív dávají vždycky nejdřív odevzdávají do míst, který jo, tady ještě není hotový, tak bacha na to. Nejdřív vždycky sypou popelnice, vysypávají do popelnic, který mají nejblíž, takže vám to dá nějaký bonus časovej k tomu se případně těm technickým službám na to zareagovat. Je to takový příjemnější, že pak vidíte, jak oni jako jezdějí. Navíc oni jsou schopni vybírat z x těch kontejnerů zároveň, jako správní homelesáci. Takže se toho nebojte a běžte pořádně do nich. Tak, tenhle ten barák máme napojený, tenhle nebudu napojovat, tenhle napojený je nebo bude. Tak ho napojit můžeme takhle i na tu zadní stranu. Takhle do toho, jo? No, proč ne, aspoň to bude postavit. Aspoň to bude postavit technickýma, teda strojema, nebudem to muset řešit. Takhle. Zatím nezadávám další stavby, protože to nepotřebujem. Tak, no jsme, nechci říct na konci té půl hodinky, co jsem chtěl, ale ještě nám toho spousta zbývá. Protože co se průmyslu týká, tak tam ty odpady, tam se rozhodně budeme pohybovat ve velkých stáních.
a ideálně jako ve stáních, který stíhají, který jako budou i ty velký. Tady se dá třídit i v těch malých, tady nějakých 8, tady jich je asi 30 nebo kolik těch konťáků, jich jako fakt hodně. Jak jsem říkal, co se toho týká, tak tyhle ty jsem chtěl. Tak důležitý je, aby oni dokázali a stíhali to vyvážet. Já tady udělám několik hry, tyhle ty malý, tyhle ty zvládají pokryt tohle. Tady bude mít stání na tyhle ty kontejnery, raz, dva, tři. To znamená, tadyhle ta budova ještě pokrytá není a není pokrytá tahle ta. Takže já tady umístím to stání ještě sem. Tady samozřejmě je pokrytá třema, tady ten dům, to nevadí. Co se týká budov, které zpracovávají odpad, to znamená třeba tady ta recyklačka. Tak když se na ní podíváte, já kdybych sem umístil takhle cestu, tak ji sice jakoby můžu pokryt, ale myslím, že... A ne, ona taky bude potřebovat odpad, protože tam, jak chodí lidi, tak tam dělají biologický. Ona neudělá odpad, který by potřebovala sama, ale bude dělat biologický odpad. To, co odpady nedělá, je potom spalovna a tak, ale tu tady zatím jako nestavíme. Co se týká, tak štěrkovna teda je na tom poměrně výrazně, co si pamatuju. A odpady dělá velmi ráda a velmi ráda a velmi hodně, bych to tak jako nazval. Tudíž já ji udělám klidně, ale on taky bude stačit malý stání, že jo, ona jako, jestli se začne vyprazňovat, tak jestli to jako nebudou stíhat, tak je jako problém trochu někde jinde, že jo. Nicméně v té průmyslové oblasti já se tady samozřejmě snažím, aby to potom všechno bylo pokrytý kontejnerama, který... Jako vždycky, aby to byly ty velký, no. To je ta idea. Tady to pak můžeme spojit tímhle způsobem. To do toho nějak narvem ten chodník, to je úplně v pohodě. Tady se zakládá, to je cajku, tady stojem. No a ještě tady, ještě tyhle ty dva závody budou potřebovat. Tady je štěr, který tímhle směrem dál určitě nepovede, takže já tady rovnou do tohohle místa vyvedu, jo, tady a tady ještě bude potom nějaká ta, to nezapomenout. Do tohohle místa vyvedu tyhle kontejnery. A určitě tady ta asfaltovna, ten chodník tudy proveditelný bude, takže tím se ona k tomu připojí. Taky technické služby nedělají, závod pozemních staveb nedělají, kontejnerový stání taky nedělají. Já tady 4-4 začnu využívat tuto. Tu dálniční stavební, stejně taky pošlu sem, protože to jsou dlouhý štreky, jak na ten štěrk, což jsou ty, že jo. Já jsem to nazval dálnice, oni to dálnice úplně nejsou. No a když už jsme u toho, tak já tady vlastně ty úvozovkách dálnice můžu začít používat i na třeba takovouhle stavbu, kam já jim zadám. Proč je to tady takhle rozdělený? Já to někdo přiřadil, nebo proč je to takhle vadný? Tak já 4-4 nechám navíc i tuhle u těch farem, aby to bylo. Jedno, že to vůbec nepotřebujeme momentálně, ale vlastně jako proč ne? Je to něco, co dává smysl prostě do budoucna udělat. No. A to je nějak jako k těm odpadům všechno, nebo všechno. Samozřejmě odpady budou se řešit i tady, v této oblasti. Teplárna, myslím, že teplárna taky bude nějaký odpad jako produkovat, nebo ne, myslím, ale jsem si tím v podstatě skoro jistý. Takže tady takhle nějaký stáníčko dáme. Tady sváhám asi, kdyby náhodou to začalo selhávat ten systém, tak teplárna potřebuje velký stání, aby měla větší ten buffer k tomu, aby se to jako nepodělalo. Tak, teď jsem tady umístil omylem tohleto, tak to můžeme zbourat. To jsem tam nechtěl plácnout.
A tady my máme nějaký ten, čo, pivo, čo, co to je, potravinářská, potravinářský závod a lihovár. Nákladní stanice asi nebude, když na to tak koukám. Nicméně určitě si tady zaslouží taky nějakej. A tady zase taky klidně můžou být velký, ono to ničemu vadit nebude, zvlášť když produkce bude velká. Tak uvidíme, takže já to tady prostě pláknu někde vedle toho. Ideálně tak, aby si to nepřekáželo s nějakou... S nějakou budoucí cestou, tady se nakládat bude klidně rovnou, že oni zase nebudou sypat do toho skladu, takže tam nikdo jezdí nakládat nebude. A na to postavení budeme potřebovat prostor, takže na druhé straně budou případně koleje, když to vyjde, takže určitě odpady půjdou sem. No a to je odpadů vlastně i v této oblasti všechno. Rozhodně samozřejmě budou potřebovat technické služby a tady se nebojím říct, že by mohly být nějaký klidně větší, nebo budou, že budou potřeba. Takže se podíváme na technické služby, tady ve hře jsou jediný, to jsou ty na 8 vozidel. Já tady klidně no, na těch 18. Kvůli nějakému biohnojivu, případně když tady bude. No ne případně, tady bude, já jsem říkal, že tady bude ta produkce toho oblečení. Takže já sem klidně dám tu největší, co jsem našel ve workshopu, což znamená tady tady pana Robse a dáme to sem, budou mít přístup k palivu, teda přístup k elektřině, to znamená, že budeme tam moc doručovat palivo, to se určitě bude hodit. A určitě toho nebudeme litovat, že tady budou takhle velký. Technické služby tady jsou umístění, co se týká pro města, tak pro město. Tak město nevím, kolik jich bude potřebovat těch vozidel. A taky jak velkých, ono konec konců ty velký stání dokážou odvozit ty normální, takže zatím můžeme zkusit klidně tady klasické technické služby. Pěkně na kraji města, protože tam to patří, aby to neměli zase tak daleko. A pojíme, akorát jsou moc blízko, takže to pak bude muset dostavovat ručně. No a to je nějaký základní plán, tady máme autobusové nástupiště. Postupně se nám tady dostavují další a další budovy, jak jsem říkal, bazén bude pozdějiš. Tady máme kladení cihel, takže 4-2. Posílám lidi. Sem se lidi vejít, sem lidi nejsou potřeba, takže to oni si to časem dostavějí. Sem lidi potřeba budou, takže 4-2. A sem říkám. Krčma ještě čeká a tak dál. No a tady koukám, jsou dokončený ty chodníky, takže já akorát pospojuju chodníkama tyhle ty zbylí, který nám zatím tak nějak jako řekněme unikali. No a tohle je celkem pěkný. Vytáhnout to na křižovatku klidně můžem. To je jedna, takhle dva. Nám někde něco chybí, co potřebujeme úplně nutně spojit. Zvlášť co se popelnic týká, tady je to dobrý. Tady přemýšlím o tom sportovišti a venkovní bazén. Já myslím, že je tady nechám si v podstatě asi vyšlapat takhle cestičku, čímž to bude vyřešený. Zpět je asi takhle a tady můžeme dodělat tu. Můžeme dodělat tuhle vstu, tady máme připravenou tu tady nějakou promenádní cestičku, takže ji takhle jenom dokončíme a necháme vylepšit, ať si ji najdou sami, až budou potřebovat. No, tady k epizodě máme dotaženo, máme připraveno kam s tím. Nemáme samozřejmě zatím řešenou žádnou spalovnu, nemáme zatím řešený detaily, kam co budeme vozit. Nabízí se celkem oblast ta, která, že jo, je tady
je stavební odpad, to znamená tady časem udělat nějaký separační biznis a v celý této oblasti to rozjet, ono je to i celkem dobře potom aspoň částečně jako ke středu mapy, takže to si můžeme potom, probrat, navíc bude moc tady tohle fungovat jako obchvat, že by to do té oblasti taky mohlo dojet. Uvidíme, v každém případě teďka se bude jenom chvíli stavět, já to nechám nějakým způsobem proběhnout a dostavovat, budu přiřazovat stavby, nějaký priority a tak dál, aby zvládali stavět baráky do toho města, to znamená třeba tady to, tady nám zakládání chybí. V podstatě nepotřebujeme jako těch domů moc, já když se kouknu, který máme jako přiřazený, tak je jeden. Jeden je samozřejmě málo. Já tady udělám druhý v tom městě a... V podstatě tady potom bude jeden, tady potom bude ještě jeden jako kvůli té hasičárně a jo. Chybí nám samozřejmě škola, tu bude muset, no školka a škola, tyhle ty budovy bude muset dodělat. Ale na jaro, aby jsme mohli nastěhovat lidi, tak tyhle ty baráky budou potřebovat úplně tu nejvyšší prioritu ze všeho. A další potom jak přijdou. Tak jo, to je všechno, já si počkám, až tady se něco dodělá, budu postupně přiřazovat tady stavbičky. Silnice, nechám to ty lidi rozvážet, no tady to jsem přesně nemusel přidávat. Tady, že jo, oni když dokončí, tak já je nechám vždycky dodělat nějaký ten úsek k tomu, aby to vycházelo. Tak, všech znáte, všechny znáte, jak stavím. Tak jo, hele. Tak. A u dalšího dílu rozjezdy města, tak se uvidíme pravděpodobně na jaře. Tady v této sérii. Tak, ahoj. ...24, protože 3x8 je 24 a ne 25.